tomhletom kurzu, který běží, tak už jsme si říkali společně, my společně i s mými kolegy a kolegyněmi, jste si říkali o spoustě různých mediátorových signálních molekul a naprostá většina z těch, které jsme probírali, tak byly nějakým způsobem odvozené od jaké skupiny chemikálí? Jaké skupiny chemických látek? Většina signálních molekul je nějakým způsobem udělaná z aminokyselin. Jo? Naprostá většina z nich je z aminokyselin. Dneska se budeme bavit o docela veliké skupině signálních molekul, které jsou odvozené od mastných kyselin. Říká se jim eicosanoidy a budeme si o nich říkat celkem detailně, teda ne všem se říká eicosanoid, nebo respektive. Je to takový jako velký termín, který by měl zahrnovat všechny, byť oficiální nomenklatura někdy říká, že bychom měli říkat nějak jinak, ale k tomu se dostaneme. Takže dneska to budou lipidové mediátory. A o jedných lipidových mediátorech jsem se mohl zmínit, ale nezbyl na to úplně čas v jedné z těch přednášek o signalizaci v nervovém systému, protože i v nervovém systému máme mediátory odvozené od mastných kyselin a jsou to endokannabinoidy, jsou to tedy látky, které se váží na kanabinoidní receptory a ty endokannabinoidy jsou odvozené taky od polynenasycených mastných kyselin, tak jak dneska uvidíme, že u těch mediátorů zánětů, u těch eicosanoidů, které jsou taky odvozené od polynenasycených mastných kyselin. Takže je tady nějaká jako spojitost minimálně chemická, ale dneska se nebudeme bavit o endokannabinoidech, budeme se bavit o těch eicosanoidech. Než se k tomu dostaneme, tak téma té přednášky, tak jak se jmenuje, jsou mediátory zánětu a potom v té poslední části přednášky si trošičku řekneme něco o tom, jak můžeme znalost té komunikace mezi buňkami při zánětu využít farmakologicky a zasáhnout do té signalizace tak, abychom ten zánět utlumili. Tak, než se dostaneme k těm detailům, tak si něco řekněme o zánětu. Co to je zánět a jak ho poznáme? Co to je zánět? Tak, je to reakce imunitního systému, no imunitní systém tam hraje důležitou roli, ale není to jenom imunitní systém, čili je to reakce organismu na nějaké poškození, na nějaké jako nebezpečí, jo? Invazi nějakých mikroorganismů, nebo poranění, nebo něco dalšího. A to za určitých okolností, nebo za téměř většiny okolností fyziologicky běžně v těle, vyvolá nějakou zánětlivou reakci. A ta zánětlivá reakce může být buď ohraničená na to konkrétní místo, kde došlo k tomu poškození, a je to lokální zánětlivá reakce, anebo může být systémová zánětlivá reakce, která může vést až k sepsi a třeba k smrti, k multiorgánovému selhání. Takže ta šíře toho, co znamená zánět, je jako velice široká. Ale vy už jste slyšeli o těch jako klasických známkách zánětu, tím se myslí toho lokálního zánětu. Tak ty klasické známky zánětu jsou jaké? Tak jak je klinicky vidíme? Tak ještě jednou, jenom od začátku, já jsem nechytil. Takže je tam zarudnutí, obvykle vidíme zarudnutí. Otok, super. Bolest je tam většinou. Může tam být ztráta funkce. A ještě je tam jedna typická známka. Zvýšení teploty. Jo, takže máme zčervenání, zvýšení teploty, otok, bolest. A teď mi zase vypadla jedna z těch předtím, co jsem neřekl. Zarudnutí. Jo, dobře. Prostě je jich celkem 4 klasické známky plus ta jedna. Jo. Tyhle známky zánětu jsou známy od antiky, možná jako od nepaměti, a bylo prostě vždycky se vědělo, že to je nějaký patologický stav, který je potřeba třeba nějakým způsobem léčit. Všechny tyhle ty známky toho klasického lokálního zánětu jsou minimálně z části mediovány těmi mediátory zánětu a i když dneska se budeme bavit hlavně o těch eicosanoidech, tak vy zase znáte už některé jiné signální molekuly, které do té zánětlivé reakce nějakým způsobem vstupují a nějaký ovlivňují. O některých jsme se i bavili v tom neurobloku. Jaké signální molekuly znáte, které tady do té zánětlivé reakce nějak vstupují? Cytokíny, obrovská zase skupina peptidových signálních molekul, jo? Interleukin 1, další interleukin 8 a tak dál.
interferony, je spousta různých cytokinů, které tam vstupují, nepochybně. Co ještě dalšího do zánětlivé reakce, která se může třeba kýcháním projevit taky, vstupuje? Histamin, super. Histamin jako malá molekula, neproteinová molekula, taky významný mediátor těch známek zánětu. Super. Nějaké další mediátory, které by vás, o kterých už jste slyšeli, které se zánětem mají něco společného? Interleukiny, jasně, patří pod cytokiny, takže to jsme si řekli jako celou tu obrovské dnešní. Dobře, to jsou asi ty hlavní, ale o těch dneska mluvit nebudeme. Dneska budeme mluvit o těch eikosanoidech. Včera jsem se dočetl, že Světová unie pro nomenklaturu říká, že správně se tomu říká, má říkat eikosanoidy a ne eikosanoidy, ale s eikosanoidy se nikde nesetkáte, kromě na stránkách IUPAC, takže jim budeme říkat taky dneska eikosanoidy, ale varoval jsem vás, správně se tomu říká eikosanoidy. A tohleto slovo, eikosanoidy, je odvozeno od faktu, že z čeho by to mohlo být? Zase možná už někteří z vás jste tak pokročili v řečtině. Je to od slova 20, eikosí v moderní řečtině, a je to proto, jmenují se tak proto, že obsahují nebo minimálně vychází z látek, které mají 20 uhlíků. Jo? Takže je to od 20 uhlíků eikosanoidy. My uvidíme dneska, že to nemusí nutně tak třeba být, že existují ještě nějaké další látky, které by se správně teda eikosanoidy neměly jmenovat, ale budeme je probírat pod tou stejnou, v té stejné skupině. Ale vězte, že eikosanoidy znamená, že mají 20 uhlíků. Tak, teď už máte docela hodně indicí k tomu, abyste přišli na to, co bude tím asi hlavním zdrojem eikosanoidů. To znamená, řekli jsme si, že to jsou deriváty mastných kyselin, polynasycených mastných kyselin, a že obsahují 20 uhlíků. Aspoň v některé fázi té své syntézy obsahují 20 uhlíků. Tak co by mohlo být takovou jako hlavní mastnou kyselinou, která by mohla být zdrojem těch eikosanoidů? Kyselina arachidonová, super, to je správně. Je to kyselina arachidonová, je tím hlavním zdrojem, byť uvidíme zase ještě některé další možné zdroje. A kyselina arachidonová má teda jakou strukturu? A teďka, jak popsat strukturu polynasycených mastných kyselin? Tak, první věc, o kterou pravděpodobně víme, je to biologicky produkovaná mastná kyselina, polynasycená mastná kyselina, tak víme, že všechny ty dvojné vazby, které tam budou, budou cis. Jo? Transmastné kyseliny sice existují i v přírodě, nejsou jenom syntetické, existují v přírodě, třeba v kravském mléce je nějaké procento transmastných kyselin, které tam produkují v tom zažívacím traktu ty bakterie. Takže jako transmastné kyseliny není něco syntetického, ale v našem organismu máme převážně, kromě těch, co získáme teda ze stravy, máme převážně cis-mastné kyseliny. Tak první věc, kterou víme, je, že ty dvojné vazby jsou cis. Tak to nemusíme říkat, jo, je to cis. Ne, to jako potřebujeme teď říct, ale že to nemusíme říkat k té struktuře, protože víme, že prostě všechny budou cis. Jo. Tak co ještě dál potřebujeme vědět k tomu, abychom dokázali říct, co to je teda za mastnou kyselinu, tak kyselina arachidonová. Tak, super. Další věc, kterou musíme vědět, že jsou tam 4 dvojné vazby, takže to kyselina tetraenová, jo, jsou tam 4 dvojné vazby. A protože jsme si na začátku řekli, že má 20 uhlíků, tak už víme, že má 20 uhlíků, má 4 dvojné vazby a všechny ty dvojné vazby jsou cis. To ale samo o sobě ještě pořád nám nestačí k tomu, abychom věděli, jak vypadá ta molekula. Je tam pořád ještě docela hodně možností. Jo, takže já, když začnu tady odsud, tak víme, že má 20 uhlíků. Víme, že má 4 dvojné vazby. Tak, další věc, kterou potřebujeme vědět, je teda, co znamená omega 6? Dobře, tak. Je to omega 6 kyselina a ta omega notace znamená, že počítáme tu první dvojnou vazbu, počítáme ne od toho konce, kde je karboxyl, což v
tom klasické organické nomenklatuře počítáme jako první uhlík ten, na kterém je karboxyl. A tady počítáme, to by byla teda jako jednička, jo, nebo ten vedle uhlík by byl alfa. Jo, super. A my počítáme z toho druhého konce a proto je ta notace omega, protože omega je poslední písmenko v řecké abecedě, tak je to jakoby na druhém konci. Jo, to znamená ta omega. Dneska zase Světová mezinárodní unie pro nomenklaturu říká, že bychom neměli používat tu omega notaci a taky dneska v novější literatuře už se s tou omega notací příliš nesetkáte, ale setkáte se s notací N6, což znamená úplně to samé, ale není to omega, ale je to N. Tak jenom, abyste věděli, že to ukazuje úplně to samé. Tak, kyselina arachidinová je opravdu kyselina eicosa tetraenová omega 6, ale než se ještě dostaneme k těm detailům kyseliny arachidinové a tak dál, tak proč nám stačí, teď už máme celou tu molekulu popsanou, jenom to, že řekneme 20 uhlíků, 4 dvojné vazby, omega 6, tak nám řekne všechno, co potřebujeme vědět o té struktuře. Čím to je, že nám to řekne všechno o té struktuře? Ještě nám tam pořád chybí jeden kousek informace o tom, jak ty polyinosacené mastné kyseliny v našem organismu obecně vypadají. Protože zase může to vypadat všelijak, že jo? 4 dvojné vazby, OK, ta první bude na omega 6 nebo na N6. Všechny jsou cis, to je důležitý. Ale ještě potřebujeme jeden kousek informace o tom, jak vypadají polyinosacené mastné kyseliny. Jak jsou tam ty dvojné vazby uspořádány? Perfektní. Ty dvojné vazby v polyinosacených mastných kyselinách v našem organismu vypadají vždycky takhle. To znamená, máme dvojnou vazbu, volná CH2, dvojná vazba CH2, dvojná vazba CH2. Jo, tohle je docela zásadní věc, protože zaprvé to znamená, že ty dvojné vazby nejsou konjugované, byť existují i konjugované mastné kyseliny, jo, ale ty nechme teďka stranou, to nejsou konjugované a zároveň mezi sebou nemají víc než jednu CH2 skupinu. Jo, nejsou posunuté tak, že by prostě tady nebyla dvojná vazba a byla až takhle vzadu. Tohle jsou ty důvody, proč my můžeme říct, OK, 20 dvojtečka 4 omega 6 je kyselina arachidonová. 20 uhlíků, 4 dvojné vazby omega 6 je kyselina arachidonová a ne nějaká úplně jiná kyselina, která by ty dvojné vazby měla umístěné všude možně. Díky tomuhle, samozřejmě jsou to nějaký předpoklady, které musí platit vždycky, protože jak jsem říkal, existují konjugované mastné kyseliny, existují transmastné kyseliny, to všechno existuje, ale díky tady těmhle předpokladům my můžeme použít tady tuhle tu notaci a vědět, že se bavíme o kyselině arachidonové. Tak, když bychom si kyselinu arachidonovou nakreslili, a teďka uvidíme, jestli se mi tady podaří využít to, co už jsem nakreslil, tak samozřejmě bychom mohli ještě tu kyselinu arachidonovou nazvat úplně systematicky. Ale k tomu si ji nejdřív nakreslíme, jinak to bude trošku matoucí. Tak, když teda začnu takhle odsud. To mám správně. Super. Tohle je kyselina arachidonová. A jak jsme si řekli, N6 nebo omega 6 znamená, že první dvojná vazba začíná na tom šestém uhlíku tady z tohohle konce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ale systematicky bychom měli popsat ty všechny dvojné vazby z tohohle konce. Takže jak by vypadal systematický název té kyseliny arachidonové? Ten úplně jako správný název podle té klasické nomenklatury.
Dobře, budu vám věřit, že to máte správně ty čísla. Super, Eikosa tetraenová. Většinou s čím se setkáte je, že tady se předpokládá ještě takhle delta a ty čísla jsou v horním indexu, takže delta 5, 8, 11, 14. Je to správně? Počítal to někdo? 5, 8, 11, 14, je to správně? Je to tak. Jo, takže 5, 8, 11, 14. Tak, tohle vám neříkám proto, abyste se všichni naučili, že kyselina arachidonová je 5, 8, 11, 14, Eikosa tetraenová, ale jenom abyste viděli ty dva různé způsoby popisy té nomenklatury. S touhle delta notací se za chviličku setkáme znovu, protože se používá pro pojmenování enzymů, které tyhle ty dvojné vazby do těch mastných kyselin vnáší, a proto je dobré vědět, že to je prostě jenom opačný popis téhož. Tak. Tohle by mělo být z větší části nebo úplně opakování. To už jste viděli dřív. Jo? A teď, abychom se dostali k tomu, co je teda nějakým způsobem nové. Tak. Kyselina arachidonová patří z hlediska výživy mezi takzvané esenciální mastné kyseliny. Jsou to mastné kyseliny, které naše tělo nedokáže syntetizovat, byť uvidíme, že možná trošku dokáže, ale principiálně řekněme, že nedokáže. Musíme je přijímat z potravy, nebo vysvětlíme si, co to znamená, že nedokáže za chvíličku, nebo možná už to víte. Musíme je přijímat z potravy a potřebujeme je pro mnoho různých funkcí v organismu a jednou z těch funkcí nebo jednou ze skupin těch funkcí je právě syntéza těch mediátorů zánětů a mediátorů různých jiných věcí, které se jmenují eikosanoidy. Znamená, nemůžeme je syntetizovat, přijímáme je z potravy. A moje otázka je, vlastně možná už to asi to víte, proč je nemůžeme syntetizovat? Co na těchto kyselinách, na těch esenciálních mastných kyselinách je, že si je nemůžeme nasyntetizovat sami, přitom jiné mastné kyseliny i nenasycené mastné kyseliny celkem bez problémů nasyntetizovat dokážeme. Jak to, že nejsme schopni syntetizovat tady tyhle ty esenciální mastné kyseliny? Nebo takhle, co jsou esenciální? Jak poznáme esenciální mastnou kyselinu? To je jenom z druhé strany ta stejná otázka v podstatě. Mají hodně dvojných vazeb, ale my můžeme taky udělat polynenasycené mastné kyseliny, si nasyntetizovat, ale nebudou to ty esenciální. Takže je to něco jiného, než mají hodně dvojných vazeb. Super. Přesně tak. To znamená, ty esenciální mastné kyseliny jsou takové, které mají dvojné vazby. Tak jak říkáte, byť ono za devátým uhlíkem ještě může být trošku jako komplikovanější, ale uvidíme to za chviličku, které v podstatě mají dvojné vazby za tou delta 9. Jinými slovy, když se na to podíváme z té opačné strany, tak omega 6, nebo N6, a omega 3, i některé další, ale to jsou ty hlavní, které nás zajímají, jsou esenciální, protože v našem těle nejsme schopni tu dvojnou vazbu šoupnout za ten devátý uhlík. Já to vysvětlím ještě za chvíličku detailněji, aby vám to dávalo jako konkrétní smysl. Jo? Takže to, co dělá z těch esenciálních mastných kyselin esenciální mastné kyseliny, je, že mají ty dvojné vazby vlastně blízko tomuhle konci. Jo? Takže omega 6, omega 3 jsou esenciální, protože tohle neumíme udělat. A teď, proč to neumíme udělat? Neumíme to udělat proto, že nám chybí enzymy, které se jmenují desaturázy, a to je něco, co už jste viděli při syntéze mastných kyselin, že máme enzymy, které se jmenují desaturázy, a ty desaturázy vnáší dvojné vazby do nově nasyntetizované mastné kyseliny. My těch desaturáz máme v našem organismu několik, asi 4 nebo 5, ale ta v uvozovkách jakoby nejdelší, to znamená ta, která je schopná vložit tu dvojnou vazbu nejdál od toho karboxylu, je delta 9 desaturáza.
Všechny ostatní jsou kratší. Delta menší číslo. Jsou blíž tomu karboxu. Ano. Evoluci jsme je nějakým způsobem ztratili, protože to asi nebylo potřeba, nebyl na to selekční tlak, abychom si je zachovali, protože z potravy jsme prostě dostávali dost těch nenasycených polynasycených mastných kyselin, ať už omega 6 nebo omega 3, takže jsme je asi nepotřebovali. Jo? Jako ptát se na proč v evoluci je vždycky ošemetné, prostě asi na to nebyl nějakým způsobem selekční tlak a prostě přišli jsme o ně. Jo? Různé jiné organismy, zejména teda rostliny, ale nejenom rostliny, je nasyntezovat samozřejmě umí. Jo? Tak, když si teda vezmeme, a pak už se dostaneme, za chvilku už se dostaneme k eikosanoidu, nebojte se, ale tohle mi přijde docela důležité. Tak, když syntetizujeme mastné kyseliny v našem organismu, tak tím prvním, tou první mastnou kyselinou, která je většinou nasyntetizována, je kyselina palmitová. Kyselina palmitová. Jo? Kolik má uhlíku kyselina palmitová? 16 uhlíků má kyselina palmitová. Super. Vezmeme kyselinu palmitovou a pustíme na ní delta 9 desaturázu. To je ta, která je schopná šoupnout tu dvojnou vazbu co nejdál od karboxu. Jakou omega nasycenou kyselinu? Jak se bude jmenovat ta kyselina, když vložíme do ní jednu dvojnou vazbu? Nebude to kyselina olejová? To kyselina palmitoolejová? Jo? Ale řekněme. A teďka, jaká to bude omega kyselina? Řeknu to ještě jednou. Máme kyselinu palmitovou, má 16 uhlíků. Od karboxylu vložíme tu dvojnou vazbu na ten devátý uhlík. Jaká to bude kyselina? Nejhorší počítat ty uhlíky. Přemýšlejte nad tím, já se to budu... Bude ta omega 7 kyselina. No. Čili 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Já jinak kreslím, jako by byla trans, protože nechci to celý překreslovat. Jo, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To znamená, že ji v organismu nemůžeme posunout nikam za omega 7. Jo, už to prostě nejde. Jo? Jediné, co potom můžeme udělat, je samozřejmě prodloužit tady tuhletu molekulu o další dva uhlíky. Dostaneme kyselinu olejovou, ale pořád to bude omega 7 kyselinu. Jo? Takže můžeme tady prodlužovat, jak chceme, ale nemůžeme tu dvojnou vazbu posunout blíž k tomu N konci, k tomu omega konci. Dává to smysl? Dobře. Tak jo, tak tohle je ten důvod, proč máme omega 6 a omega 3 jsou esenciální mastné kyseliny, protože je nemůžeme v organismu vytvořit. Nicméně, to neznamená, že nemůžeme v organismu vytvořit kyselinu arachidonovou. To vytvořit můžeme, ale musíme začít s nějaké jiné omega 6 kyseliny. Dává to smysl? Omega 6 neumíme udělat, jo? Ale můžeme si vzít nějakou kratší omega 6 kyselinu, tu prodloužit, případně tam třeba přidat nějaké dvojné vazby, to umíme, protože už tam ta omega 6 je, jo? A můžeme vytvořit kyselinu arachidonovou z nějaké jiné kyseliny. Tak a teďka z jaké kyseliny? To můžeme udělat. Super. Tak, docela častá v naší potravě, docela častá polynenasycená mastná kyselina je kyselina linolová.
která je, nebo zna, pamatuje si někdo tu strukturu kyseliny linolové? Zase tou notací, kterou jsme použili? Předtím? Osmnáct uhlíku má, ano. Dvě dvojné vazby. N6. Já už budu používat tu N notaci, protože máme to používat, tak budu používat N notaci a ne omega notaci, kterou jsme používali vždycky. Tak, to je kyselina linolová, máme ji v potravě spoustu a my můžeme z kyseliny linolové si postupně nějakými kroky udělat kyselinu arachidonovou. A tohle je něco, co v našem organismu probíhá a proto kyselina arachidonová není nutně esenciální, protože si ji můžeme nasyntetizovat nějakým jiným způsobem. Takže to, co my potřebujeme udělat, je z kyseliny 18,2N6 potřebujeme udělat tu naši 24N6. Tak jaké kroky musíme tady v tomhletom udělat? Jenom obecně vzato, co musíme s tou molekulou udělat? Tak potřebujeme přidat dva uhlíky, čili jednu dvouuhlíkatou skupinu, takže jedna elongace musí proběhnout. A potřebujeme tam vložit dvě dvojné vazby, takže potřebujeme udělat dvě desaturace. Takže jedna elongace a dvě desaturace, k tomu bychom se dostali k kyselině arachidonové. Tak, nejdřív proběhne první desaturace, přidáme další dvojnou vazbu a zase, protože víme, že tu dvojnou vazbu nemůžeme přisunout blíž k tomu N konci, takže ji přidáváme blíž k tomu C konci v uvozovkách, k tomu karboxylovému konci. Jo? Takže přidáme další dvojnou vazbu v té první desaturaci a dostaneme kyselinu 18,3N6. Věděl by někdo, jak se jmenuje tahle kyselina? Někdo to říká, ano? Linolenová je, ale pozor, oni existují dvě kyseliny linolenové. Tahle se bude jmenovat gamma linolenová. Já hned vám vysvětlím, v čem je ten rozdíl. Tohle je kyselina gamma linolenová a ještě taky existuje kyselina alfa linolenová. Která vypadá skoro úplně stejně, ale je to N3 kyselina. Čili ty její dvojné vazby jsou posunutý ještě o jeden kus dál. Čili tady v téhleté syntéze my dostaneme kyselinu gamma-linolenovou, která teda mimochodem je taky v potravě přítomná. Různý rostliny, různý rostlinní oleje obsahují kyselinu gamma-linolenovou. Koho zajímají potravní suplementy nebo nějaká kosmetika a tak dále, tak jistě znáte kyselinu gamma-linolenovou, protože je v některých těch olejích. Ale pozor, nemůžeme při téhleté syntéze, která prostě začíná od N6 kyseliny, nemůžeme nikdy dostat N3 kyselinu. Protože nemáme tu desaturázu, která by posunula tu dvojnou vazbu dál. Takže když začneme s N6, máme pořád už navždycky N6 kyselinu. Jo? Super. Tak, dostaneme kyselinu gamma linolenovou. Ten první krok je desaturace. Ve druhém kroku uděláme elongaci, to znamená přidáme další dvojuhlíkatou. Jo, ta elongace probíhá úplně stejným způsobem jako při syntéze masné kyseliny, jo? Takže prostě přidá se další dvouuhlíkatá skupina a dostaneme kyselinu, která už má 20 uhlíků, ale pořád tři dvojné vazby. A ta bude důležitá, protože bude taky sloužit potenciálně jako zdroj těch eikosanoidů. Vidíte, že už má 20 uhlíků, takže ji taky můžeme použít na eikosanoidy. Vím, že už se na ní těšíte a že pořád se bavíme o masných kyselinách, ale tenhle úvod je bohužel důležitý, abyste pochopili, jak se ty věci tvoří. Tahle ta kyselina, to už asi spíš znát nebudete, ta se jmenuje dihomogamalinolenová. A zase si možná vzpomenete, že v organické chemii to slovo homo znamená, že tam je přidaná jedna CH2 skupina. Tady jsou přidané dvě CH2 skupiny, proto se jmenuje dihomogamalinolenová. Jo, přidali jsme dva uhlíky, dihomogamalinolenová, která je teda 23N6. No a v té poslední desaturaci už toho uděláme konečně kyselinu arachidonovou.
kterou pak můžeme použít na různé věci. Je nějaký speciální důvod, proč proběhne nejdřív ta elongace až potom ta degranulace, nebo to je prostě tak? Ten speciální důvod je specifita těch enzymů. To znamená, ty enzymy v podstatě, tady tyhle ty desaturázy radši půjdou tady na tu 20 uhlíkatou než na nějakou jinou. Jo. Ale asi teoreticky by to mohlo být přeházení, ale tady tohle je ta sekvence, ve které to jako reálně probíhá. Jo. Takže asi je to specifitou těch enzymů, které mají větší afinitu prostě k těm dalším. Asi. Tak, tím máme kyselinu arachidonovou a jsme v podstatě už skoro úplně připraveni na to, se začít bavit o eikosanoidech. Ale ještě nám chybí jeden krok a ten krok je důležitý, protože nám zase pomůže pochopit nějaké další potom věci v té farmakologické části. Kyselina arachidonová a v podstatě většina tady těch polynenasycených kyselin neplavou jenom tak v cytoplazmě té buňky. Jo? Nejsou schované v žádných váčcích, prostě jsou umístěny v, kde najdeme všechny tyhle polynenasycené kyseliny. Najdeme je v membránách, najdeme je ve formě fosfolipidů. Jo? Takže prostě nejsou někde schované v zásobárně, ze které jako jde vytáhnout v případě potřeby, ale jsou ve fosfolipidech membrán, cytoplazmatický, endoplazmatický retikula, všech možných membrán. A v těch fosfolipidech obvykle jsou, když si vezmeme typický glycerofosfolipid, tak ten vypadá nějak takhle. Nebudu tam doplňovat uhlíky, já myslím, že se v tom asi, teda vodíky, myslím si, že se v tom asi celkem jako zhruba vyznáte. Jo, takže máme kyselinu fosfatidovou, takhle je kyselina fosfatidová a nějakou bázi k tomu navázanou. Jo. Ty polynenasycené mastné kyseliny ve většině případů nacházíme tady v té druhé pozici, neboli v pozici SN2. Zatímco v té první pozici jsou to většinou nějaké nasycené mastné kyseliny. Jo, takže v té druhé pozici většinou jsou ty polynenasycené mastné kyseliny. A k tomu, aby je ta buňka mohla využít pro syntézu eikosanoidů nebo endokannabinoidů nebo čehokoliv dalšího, tak nejdřív musí tu polynenasycenou kyselinu, ať už je to jakákoliv, z toho fosfolipidu uvolnit. K tomu slouží speciální třída hydroláz enzymů, které jsou schopny hydrolyzovat specificky tady tyhle ty esterové skupiny. A tyhle ty enzymy se jmenují fosfolipázy. Jmenují se fosfolipázy a protože těch esterových skupin tady v tomhletom máme kolik? V tom fosfolipidu máme potenciálně kolik esterových skupin, které můžeme hydrolyzovat? Čtyři. Tuhle a tuhle. Čtyři esterové skupiny, tak máme čtyři různé třídy fosfolipáz, které hydrolyzují tyhle ty různé skupiny. Vy už jste o nějakých fosfolipázách slyšeli, minimálně o jedné už jste slyšeli. Při signalizaci, důležité při signalizaci. Fosfolipáza C. Už jste slyšeli o fosfolipáze C. Tak, když si řekneme, že tohle bude vazba 1, tohle bude vazba 2, tohle bude vazba 3 a tohle bude vazba 4, tak kterou z těch vazeb hydrolyzuje fosfolipáza C? A, abyste to neříkali všichni naraz, tak můžeme si zkusit zvednout ruce. Tak kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu, začneme od konce, že hydrolyzuje vazbu 4, ta fosfolipáza C, že hydrolyzuje vazbu 4, kdo si myslí? No nebojte se, jako teď to je v pohodě. OK, dobře. Kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu 3? OK. Kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu 2? Super. A kdo si myslí, že hydrolyzuje vazbu 1? OK, že dělá všechno. Dělá. Dobře. Tak, opravdu hydrolyzuje vazbu 3. A zkusil by někdo vysvětlit, jak na to přišel? Nebo přišla? Proč je to zrovna tahle vazba u té fosfolipázy C? Přesně tak.
Jo, při hydrolýze fosfatidyl inositolu bisfosfátu fosfolipázou C si ten inositol vezme sebou i ten fosfát toho té kyseliny fosfatidové a vznikne z něho inezyl trisfosfát, protože si vezme sebou tady tenhle ten fosfát. A pak vznikne diacylglycerol, který už žádnou fosfátovou skupinu nemá. Takže správně říkáte, fosfolipáza C hydrolyzuje tuhle vazbu. Stejně tak máme fosfolipázu D, která hydrolyzuje tuhle vazbu. A kdybychom teda na fosfatidyl inositol bisfosfát pustili fosfolipázu D, tak by vzniklo co? Ještě jednou to řeknu. Máme fosfatidyl inositol bisfosfát, pustíme na to fosfolipázu D, tak dostaneme jaké produkty? Inositol bisfosfát. A to se nějak jmenuje? Dostaneme fosfatidyl bisfosfát, ten uštípneme, jo, to je inositol s dvěma fosfátama tady visí, ten jde pryč a zbyde nám kyselina fosfatidová, vznikne kyselina fosfatidová, jo. A to je reálný enzym nebo reálná skupina enzymů, který fakt existují a prostě tahle reakce probíhá. Super, nás ale zajímá tahle reakce a na to máme fosfolipázu A, a to tak, to dám k těm, tak tohle dělá fosfolipáza A1 a tohle dělá fosfolipáza A2. Takže máme fosfolipázu A1, fosfolipázu A2, fosfolipázu C a fosfolipázu D. My teda k tomu, abychom vytáhli kyselinu arachidonovou z fosfolipidu, tak potřebujeme fosfolipázu A2 a je to zásadní enzym, zásadní hydroláza, kterou, když dokážeme zablokovat, a to už je ukázka do té další části přednášky po přestávce, tak zablokujeme signalizaci skrze eicosanoidy, protože nemůžeme uvolnit tu mastnou kyselinu z fosfolipidů. A takový léky máme a jsou extrémně účinné, protizánětlivé. Tak, a teď už pojďme na ty eicosanoidy. Eicosanoidy principiálně zahrnují několik různých tříd látek. My se budeme bavit hlavně o čtyřech třídách eicosanoidů, byť oni uvidíte, že mají ještě nějaké jako podtřídy a tak dále. Ale už teď vám říkám, že existuje mnohem víc a jenom zmíním některé potom další, že jako existují, ale budeme se bavit hlavně o čtyřech třídách. A tyhle ty čtyři třídy můžeme rozdělit do dvou hlavních metabolických drah, které vedou k produkci tady těchto tříd. A ty hlavní dráhy můžeme teda nazvat. Ta první dráha bude cyklizující dráha. Protože vytváří nějaký cyklus v té molekule. A ta druhá se jmenuje lineární, protože žádný cyklus nevytváří. Ta cyklizující dráha začíná enzymy, které se jmenují cyklooxygenázy. Cyklooxygenázy. I když jejich správný název je prostaglandin endoperoxid H syntázy. Protože to, co oni vyprodukují jako první svůj produkt, který pak může být zpracováván dál, je prostaglandin H, prostaglandin endoperoxid H, a ten se potom dál zpracovává jinými enzymy na ty už jako finální eicosanoidy. Takže říkáme jim, všude v literatuře se setkáte s tím, že to je cyklooxygenáza, ale správný název je prostaglandin endoperoxid H syntáza. Nebo syntázy, protože je jich víc. Ten prostaglandin H, který je produkován těmi cyklooxygenázami, tak je potom dál zpracováván mnoha různými enzymy do dvou hlavních tříd eicosanoidů. První jsou prostaglandíny a ta druhá třída jsou tromboxany. Tromboxany a prostaglandíny.
Těch prostaglandinů a tromboxanů existuje spousta a mají velice složitou nomenklaturu, ale když se pak s nima setkáte, s těma konkrétníma molekulama, tak si vždycky všimnete, že prostaglandiny začínají na PG, potom je nějaké číslo, potom je nějaké písmenko, které říká něco o tom, jak přesně je ta molekula uspořádána, takže můžeme mít třeba PGI, prostaglandin I, řekněme. A potom písmenku vždycky následuje nějaké číslo. To číslo říká, takže třeba PGI2, to číslo říká, a zase to začne být důležité potom v té farmakologické části, to číslo říká v podstatě, kolik je v té molekule dvojných vazeb. To samo o sobě není až tak jako zajímavé, ale to, co je zajímavé, je, že to, kolik je tam dvojných vazeb v té molekule, vám říká, z jaké mastné kyseliny jsme začali. Co byla ta zdrojová mastná kyselina. A protože tady prostě dochází k nějakým reakcím, ta cyklooxygenáza dělá různé věci, tak nám nevydrží všechny ty dvojné vazby, se kterými jsme začali. A proto, když začneme s kyseliny arachidonové, tak dostaneme řadu 2. Jo? Dvě dvojné vazby z těch 4 zmizí při té reakci a zůstanou nám jenom 2. Takže když tady uvidíte dvojku prostaglandinu, znamená to, že jsme začali s kyseliny arachidonové. Když začneme, klidně se ptejte, jestli je něco matoucí, ne? Když začneme od té kyseliny, už tady není, dihomogamalinolenové, tak dostaneme řadu. Super. Dostaneme řadu 1. Protože má jenom 3 dvojné vazby, taky se na dihomogamalinolenová. Vzpomeňte si, to je ta, která je před kyselinou arachidonovou. Taky z ní můžeme dělat eikosanoidy a dostaneme řadu 1. Přesně tak. U té syntézy prostaglandinu to takhle je. Jo? Existuje taky řada 3. A ta je odvozená od kyseliny eikosapentaenové. Čili kyselina arachidonová byla eikosatetraenová. A my máme taky eikosapentaenovou, proto nám zbydou tady 3 dvojné vazby. Ale v tuhle chvíli vám řeknu jenom trochu varování. Kyselina eikosapentaenová je omega-3 kyselina, ne omega-6 kyselina. Všechno ostatní funguje. Má 20 uhlíků, je polynenasycená, můžeme ji použít pro syntézu různých tady těchto věcí, ale je to omega-3 kyselina. Uslyšíme o ní a patrně jste o ní i slyšeli, protože se používá v různých suplementech a tak podobně, tak už jste asi o kyselině eikosapentaenové slyšeli. Jo. Tak, to jsou prostaglandiny. Můžu ještě jednou poprosit, co znamená to Ičko? To je nějaká strukturní věc v té molekule. Je jich spousta. PGE, PGF, PGG, PGH. Prostě jak je ta molekula uspořádaná. Jo? A to číslo nám říká, kolik má dvojní vazeb. Velmi podobná nomenklatura je u tromboxanu. Taky můžeme mít třeba tromboxan A2 a funguje to dost podobně. Písmenko nám říká nějakou strukturu té molekuly a to číslo říká, kolik má dvojných vazeb a odkud, od čeho je odvozené. Tak, cyklizující dráha začíná cyklooxygenázami, produkuje prostaglandíny a tromboxany. Ta lineární dráha, tam těmi enzymy, které ji začínají, jsou enzymy, které se jmenují lipooxygenázy. Cyklooxygenázy, lipooxygenázy. A ty vedou k produkci zase 2 hlavních skupin eikosanoidů. A to jsou leukotrieny
a lipoxíny. Leukotrieny a lipoxíny. Tak, vidím, že to je náročné, nebo únavné, nebo nudné, nedokážu rozlišit tady mezi těmi variantami. U leukotrienů a lipoxínů zase máme spoustu různých řad a různých izomerů a tak dál. Jo, je jich spousta, ale to v tuhle chvíli asi nemusíme úplně rozebírat. Ale jenom vám řeknu, že ty lipoxygenázy máme 3 celkem a ve výsledku produkují, tak jak jsem říkal u cyklooxygenázy, že produkuje prostaglandin H, je ten první prostaglandin, respektive ještě prostaglandin G nějaký, ale to je jedno, prostaglandin H a z toho pak vznikají ty všechny další věci. Tak u těch lipooxygenáz je těmi prvními produkty, protože máme 3 různé lipooxygenázy, jak jsou 3 různé produkty, tak jsou to kyseliny hydroperoxyeicosatetraenové. Hydroperoxyeicosatetraenové. Jsou to nějaký peroxidy těch mastných kyselin. A z těch potom těmi různými dalšími enzymy a reakcemi vznikají leukotrieny a lipoxíny. Když to zhrnu celé dohromady, máme 2 dráhy, cyklizující a lineární. Cyklizující dává vznik ve výsledku prostaglandinům a tromboxanům. Ta lineární dává ve výsledku vznik leukotrienům a lipoxínům. Kromě těchto 4 hlavních skupin eicosanoidů existují další a jsou jich jako fakt spousty a furt se objevují další různé rezolvíny a maresíny a tak dále. Je jich fakt jako spousta a je to velmi aktivní oblast výzkumu. Takže jako až budete třeba v praxi a budete se věnovat některým tady těmhletěm mediátorům nebo nemocem, které způsobují, tak třeba už budete vědět, že některé rezolvíny nebo něco dalšího jsou jako naprosto zásadní pro to, co dělají. Já pak ještě trošičku o nich řeknu ke konci přednášky, až se budeme bavit o nějakých omega-3 suplementaci a tak podobně. Ale tohle jsou ty hlavní 4 skupiny, které budu rád, když budete vědět. Jo, zase tady jsou nějaký písmenka, čísilka a tak dál, které vám to určujou, ale to prostě ta obecná nomenklatura je stejná. Tak, nějaké dotazy v tuhle chvíli k tady tomu syntetickému schématu. Pokud ne, tak si dáme krátkou 3minutovou přestávku a řekneme si něco o účincích těch eicosanoidů a potom k té farmakologii. Tak, pojďme pokračovat s účinky eicosanoidů a ke konci se dostaneme k tomu, jak můžeme tyhle ty účinky nebo jejich produkci zejména farmakologicky ovlivnit. Tak, účinky všech eicosanoidů probíhají přes specifické receptory, což bychom asi čekali. Všechny receptory eicosanoidů jsou spřažené z G-proteiny. Vzpomeňte si zase, absolutně největší skupina receptorů jsou spřažené z G-proteiny. Tak i všechny ty receptory pro prostaglandíny, tromboxany, lipoxiny, leukotrieny jsou také G-proteinové receptory. Těch receptorů už je dneska známo poměrně hodně, je více než 10 různých prostaglandinových receptorů a spousta receptorů pro leukotrieny a tak dál. Pořád se zkoumají a hledají další nové, takže je možné, že to číslo bude vyšší. Takže o konkrétních receptorech prostaglandinů vám říkat nebudu, jenom stačí vědět, že jsou to G-proteinové receptory. Samozřejmě ty účinky eicosanoidů jsou mediovány těmi receptory, to znamená, ty receptory jsou důležité, ale jak říkám, jejich studium je v tuhle chvíli ještě neúplně dokončené a nevíme úplně přesně, teda a zároveň nejsou úplně jako dobré léky, které by specificky zasahovaly jenom na některé receptory, takže to v tuhle chvíli necháme stranou. Ale více budeme soustředit na účinky eicosanoidů ve vztahu k tomu, kde jsou enzymy pro jejich produkci a za jakých okolností jsou teda produkovány. No, takže teďka receptory nechme stranou, byť jsou důležité, ale neúplně dobře prozkoumané, ale pojďme se trošku bavit o produkci a to nám taky potom řekne o tom, jaké mají funkce ty eicosanoidy. Tak, u těch lipooxygenáz, to znamená u těch enzymů v té lineární dráze, které produkují ve výsledku leukotrieny a lipoxíny, tak ty jsou téměř výhradně nebo primárně v imunitních buňkách. To znamená, s těmi lineárními eicosanoidy se setkáme, že produkují různé imunitní buňky
a jejich hlavní role je teda buď ve vyvolávání zánětu, anebo v potlačování zánětu, anebo v té rezoluci. Proto jsem říkal jako rezolvíny, to znamená, to jsou látky, které pomáhají v průběhu toho zánětu, nebo na konci toho zánětu, aby se zase ta tkáň opravila a vrátila se do toho původního stavu. Takže lipoxiny, leukotrieny jsou jak protizánětlivé, tak protizánětlivé a jsou hlavně produkovány imunitními buňkami. Čili jsou jako velmi úzce spojeny se zánětem. Naopak cyklooxygenázy, ty mají spoustu různých účinků v těle a ty jejich účinky nebo ta jejich role v mediaci zánětu je jenom jednou z mnoha funkcí, které v organismu mají. A to je docela důležité, za chvilku uvidíme pro nějaké nežádoucí účinky léků a tak podobně. Takže prostaglandiny, kromě toho, že vyvolávají otok a bolest a zčervenání a roztažení cév a tak podobně, tak hrají velmi důležitou roli například v regulaci průtoku krve v ledvinách. Příští rok, až si budeme celkem detailně říkat o tom, jak fungují ledviny a jak jsou různě regulovány, tak si řekneme, že jedna z významných regulací v glomerulu, což je to cévní klubíčko, které vlastně, kde se filtruje krev, tak ta regulace průtoku je mediována právě prostaglandíny. Nemá to nic společného se zánětem, ale je to velice důležitá funkce prostaglandínů, které jsou přímo v tom glomerulu produkovány a regulují to, kolik krve tam proteče. Takže to je jedna z rolí prostaglandinů, která nemá vůbec nic společného se zánětem. Druhá supervýznamná role prostaglandinů je při regulaci tvorby hlenu v žaludku. Žaludeční sliznice je pořád vystavená žaludeční šťávě, která je jednak obsahuje trávící enzymy, jednak obsahuje kyselinu chlorovodíkovou a má velmi nízké pH. A musí být ty buňky, výstelky, musí být chráněny nějakým způsobem proti tady téhle jako velmi agresivní tekutině. A jedna z těch ochranných funkcí nebo jedna z těch ochranných prostředků je hlen, který tam je, a jeho produkce je mimo jiné regulována taky prostaglandiny. Takže ochrana žaludeční sliznice, potřebujeme k tomu prostaglandiny. Zase nic vůbec společného se zánětem. Další supervýznamná funkce i z hlediska medicíny i farmakologie, významná funkce prostaglandinu je při vyvolání porodu, čili v regulaci stahů dělohy a ve vyvolání porodu. Možná jste někteří slyšeli, že prostě, nebo tak jste slyšeli určitě, že existují léky pro vyvolání, ať už vyvolání porodu, anebo vyvolání potratu, čili ukončení těhotenství, a některé z těchto, nebo část těch léků jsou právě deriváty prostaglandinů. Čili jsou to přímo prostaglandiny, které my, nebo velmi lehce pozměněné prostaglandiny, které vyvolají stahy dělohy a vypuzení toho embrya nebo plodu. Jo? Takže to je další zase funkce prostaglandinů, která je naprosto zásadní a nemá vůbec nic společného se zánětem. Další velmi významná role prostaglandinu je v regulaci nitroočního tlaku, respektive cirkulace té tekutiny, která je v oku, a to, kolik se jí produkuje a kolik se jí resorbuje. Takže zase prostaglandiny prostě mají tady tuhle obrovskou spoustu funkcí, ještě potom ve vyšších ročnících uslyšíte o dalších funkcích, které jsou zase důležité pro klinickou medicínu, ale je ta škála obrovská. To je důležité proto, že jakmile začneme zasahovat do syntézy prostaglandinů, tak samozřejmě nebudeme ovlivňovat jenom ten zánět, který chceme ovlivnit, ale budeme ovlivňovat také spoustu těch dalších funkcí. K tomu, aby tady v téhle obrovské škále různých efektů se udělal trošičku, nebo to říkám úplně jako by to bylo ten cíl, ale tak to samozřejmě nevzniklo, ale je naštěstí jednodušší se v tom vyznat, protože máme dvě cyklooxygenázy, dva různé podtypy cyklooxygenázy, a ty naštěstí slouží docela významně odlišným funkcím v tom, co jsem vám teďka popsal. Máme cyklooxygenázu 1 a to je cyklooxygenáza, která je přítomná v naprosté většině tkání a je tam přítomná nezávisle na tom, jestli probíhá nějaký zánět nebo neprobíhá. Čili cyklooxygenáza 1 je ten enzym, který je zodpovědný za produkci prostaglandinů v žaludku a v oku a v děloze a tak podobně. Jo? Pak máme cyklooxygenázu 2 a to je enzym, který se indukuje, který se vytváří právě při zánětu. To znamená, různé jiné mediátory zánětu, interleukiny a tak dále, jak jsme si říkali, tak jsou schopny zvýšit množství cyklooxygenázy 2 v různých tkáních,
taky začne produkovat prostaglandiny, ale už jsou jako specificky tyhle prostaglandiny cíleny na to, aby buď vyvolávali zánět nebo potlačovali zánět a tak podobně. Za chvilku uvidíme, že tady tohleto rozdělení na ty dva enzymy můžeme potom použít farmakologicky pomocí nějakých specifických inhibitorů. Uvidíme za chviličku. Takže ty různé funkce jsou tady v tuhle chvíli naštěstí mediované dvěma různými enzymy, což nám pomáhá. V té cyklizující dráze, té, která začíná cyklooxygenázou, nejsou produkovány jen prostaglandiny, ale taky tromboxany. A tromboxany jsou velice významné mediátory, jak už název napovídá, tvorby trombu, a to zejména agregace krevních destiček. V krvi krevní destičky, jejich tam spousta, jsou to buněčné fragmenty, a jejich zásadní role je, že při porušení integrity krevní cévy oni vytvoří tu primární zátku, to znamená, že se naagregují, nalepí na tu díru a zároveň začnou spouštět některé další děje, jako je vazokonstrikce a tak dále. A tohle všechno se děje pomocí tromboxanů, které teda jsou vytvářeny z toho základního prostaglandinu H nějakými dalšími tromboxan syntázami a regulují vlastně poměrně zásadním způsobem to, jak se teda budou ty destičky agregovat nebo se nebudou agregovat. Při tom srážení krve, uslyšíme za chvilku, nebo srážení krve, při té tvorbě té primární zátky pomocí destiček, je extrémně důležitá souhra produkce těch tromboxanů, které jsou produkovány v těch destičkách, a některých prostaglandínů, které jsou produkovány v endotelu. Ten endotel, čo tam je, a teďka ty destičky se k němu různě lepí, tam, kde je třeba ta díra, nebo se lepí na něco dalšího. A to, jaká je rovnováha mezi těmi prostaglandíny, které jsou produkovány z endotelu, a tromboxany, které jsou produkovány z destiček, potom reguluje vlastně, jak moc se tam bude ta krev srážet, nebo jak moc se tam bude vytvářet ta zátka. Za chvilku začne být důležité, proč tohle říkám. Tak. Spousta funkcí prostaglandinů, tromboxanů a i těch lipoxinů a leukotrienů, co jsme řekli, některé mají víc něco společného se zánětem, ale spousta z nich taky úplně nemá. Jedním z takových, než se dostaneme k těm specifickým farmakům, když se teda přeléváme do té farmakologie, tak jedním ze způsobů, jak zasáhnout do syntézy a fungování eikosanoidů, je pomocí suplementace těmi různými polynenasycenými mastnými kyselinami. To je něco, s čím, jako co většina z vás už slyšela, jsou různé suplementy, které obsahují rybí oleje a tak podobně, které jsou často mají vysoký obsah těch polynenasycených mastných kyselin. A patrně jste slyšeli, že můžou tady tyhle ty látky fungovat protizánětlivě nebo snižovat riziko infarktu a tak podobně. Jenom zvedněte ruku, jestli je to něco, co jste slyšeli. Asi většina z vás se s tím nějakým způsobem setkala. Super. Jak tohle funguje? Jo? Jako proč, když si dáte rybí tuk nebo nějaký rybí olej, proč to něco začne dělat v tom organismu? Teď nechám stranu, jestli tam reálně něco dělá, to vám řeknu za chvilku, jo? Ale taková je ta idea. No, ta idea je taková, nebo ten mechanismus za touhle ideou je takový, že ty rybí oleje obsahují poměrně velké množství omega-3 nenasycených kyselin, N3, polynenasycených kyselin, a to zejména té kyseliny eicosapentaenové a jejího blízkého kamaráda kyseliny docosahexaenové. Docosahexaenové 22-6 N3. Čili eicosapentaenová, docosahexaenová. No a to, co je teda za tou jako myšlenkou suplementace rybími oleji, je, že vy když nahradíte dostatečně velké množství té vaší kyseliny arachidonové, kterou normálně v membránách máte, těmihle jinými omega-3 dalšími více nenasycenými mastnými kyselinami, tak potom ve chvíli, kdy ta buňka začne pomocí fosfolipázy A2 vystřihovat ty polynenasycené mastné kyseliny, tak pro syntézu těch eicosanoidů se použije jedna z těchto dvou místo té arachidonové. A proto jsem vám říkal o té nomenklatuře těch prostanoidů nebo těch eicosanoidů, tak vlastně nám dojde k vytvoření jiné té třídy těch eicosanoidů, to znamená místo prostaglandinu třídy 2, který by vznikl z kyseliny arachidonové, vznikl prostaglandin třídy 3 z té eicosapentaenové třeba.
a ty mají jiný účinky na těch receptorech a vytváří jinou rovnováhu mezi tou komunikací, například mezi endotelem a destičkami nebo kdekoliv jinde, nebo při různých zánětech. Někdy mají vyšší účinky, někdy mají nižší účinky, prostě jsou to jiné, je to jiná třída molekul. Takže to, co se při té suplementaci rybími oleji a některými třeba i rostlinnými oleji, které obsahují zase něco dalšího, na co se cílí, je v podstatě vytvořit jinou třídu těch eicosanoidů, které by měly být protizánětlivý, protiagregační, snižovat riziko infarktu a tak podobně. Z hlediska dat, která k tomu máme, celá tahle ta oblast je velice kontroverzní a nejistá. To, jestli vůbec ta suplementace omega-3 kyselinami má nějaké jako přínosné účinky, je pořád jako velmi nejasná věc. Některé studie ukazují, že ano, některé studie ukazují, že spíš ne, že tam žádný efekt není. Některé studie ukazují naopak zvyšování rizika některých věcí. Je to jako velice nepřehledná. Já pak třeba vám můžu do výuky dát jeden recentní článek, kde uvidíte, jako jak strašně komplikovaný je tohleto zkoumat. Jo. Jedním z důvodů, proč je to tak složité, je, že ty suplementy s těmi rybími oleji nemají vůbec standardizované množství těch polyneinasycených mastných kyselin. To znamená, lidi lupají nějaký jako suplementy, ale vlastně nikdo pořádně neví, co tam je a může se to lišit různým způsobem. Takže je vlastně velice složitý potom studovat ten efekt. V poslední době byly udělány velmi specifické studie, které si vzaly jenom kyselinu eicosapentaenovou nebo dokosahexaenovou a mixovali je v různých poměrech a tak podobně a ukázali tam patrně, že by tam nějaké snížení kardiovaskulárního rizika v tomhle jako velmi specifickém případě mohlo být, ale berte to zatím v tuhle chvíli jako věc, která je prostě nejistá. Takže pokud berete rybí oleje, asi je klidně berte dál, ale zatím evidence v tuhle chvíli proto není příliš silná. Prostě nevíme, co to dělá. Tak. A teď se dostaneme k těm velmi specifickým lékům, které zasahují do syntézy eicosanoidů a zase to jsou v 90% léky, které velmi dobře znáte a ukážeme si, jaký mají mechanismus účinku. Tak, tou první velkou skupinou léčiv, které zasahují do syntézy eicosanoidů, a to zejména specificky v té cyklizující dráze, jsou inhibitory cyklooxygenáz. Čili COX inhibitory. Inhibitory cyklooxygenáz. Úplně tím jako prototypickým inhibitorem cyklooxygenáz, který zase je v podstatě znám měř bych řekl od nepaměti, byť ne v téhleté formě, je kyselina acetylosalicylová, neboli aspirin, acylpirin. Který vypadá takhle. A i když kyselina salicylová, to znamená extrakt například z vrbové kůry, zase se používal v lidovém léčitelství od nepaměti, tak tohle je syntetická molekula, tím, že se tam přidá ta acetylová skupina a ta kyselina acetylosalicylová, která byla někdy na konci 19. století, ve druhé polovině 19. století byla nasyntetizována a od té doby je to jeden z jako extrémně široce využívaných léků. Kyselina acetylosalicylová, aspirin, acylpirin, to jsou teda firemní názvy, aspirin je firemní název firmy Bayer, to znamená aspirin je jenom ten jeden od firmy Bayer, jo, jinak se tomu říká kyselina acetylosalicylová, je, a to je důležité, irreverzibilním inhibitorem cyklooxygenáz. Je to nespecifický inhibitor cyklooxygenáz, to znamená on do nich vleze dovnitř a jak se ten enzym snaží vlastně provést tu reakci, kterou normálně dělá s tou kyselinou arachidonovou, tak ta acetylová skupina se odváže, naváže se kovalentně do aktivního místa toho enzymu a tím ho vyřadí navždycky. Čili je to irreverzibilní inhibitor cyklooxygenáz. Tím, co cyklooxygenáza přestává být schopná produkovat to, co produkuje, to znamená jak prostaglandiny, tak tromboxany, a to vede k těm účinkům, kvůli kterým často aspirin bereme, jo, to znamená snížení bolesti, snížení otoku, snížení teploty, jo, protože to, co máme, když máme zvýšenou teplotu při nějaké infekci, tak to je zase mediováno prostaglandiny v mozku, v hypotalamu se produkují prostaglandiny a ty nám přenastaví ten termostat
a proto my můžeme aspirinem zasáhnout do toho zvýšení té tělesné teploty tím, že zablokujeme jejich syntézu. Takže aspirin, irreverzibilní, nespecifický inhibitor všech cyklů oxygenáz. To, že je nespecifický, to, že je irreverzibilní, samozřejmě taky sebou nese nežádoucí účinky. To znamená, jeden z významných nežádoucích účinků celé té skupiny léčiv, o kterých teď budu mluvit, ale aspirin je teda ten, nebo kyselina acetylsalicylová je ten prototypický, je krvácení do žaludku. Proč? Řekli jsme si, že prostaglandíny regulují tvorbu hlenu v žaludku. Když zablokujeme jejich produkci, zablokujeme jich všude, netvoří se tolik hlenu a dojde k natravování té žaludeční sliznice, což může vést až k život ohrožujícím krvácení. Zejména třeba ve chvíli, kdy si někdo vezme tabletu aspirinu, nezapije ji vodou, takže ta tableta aspirinu se přilepí na tu žaludeční sliznici, lokálně tam dojde vlastně k obrovské koncentraci toho aspirinu a může dojít ke vzniku žaludečního vředu přímo v místě té tablety. Jo? Takže to je jeden z důvodů, proč se má jednak aspirin brát s jídlem a jednak proč se má zapít pořádně tekutinou, aby se tohle to nestalo. Tak, tohle je v tuhle chvíli jediný irreverzibilní inhibitor cyklooxygenáz, který se používá. Používá se všude. A ještě vlastně řeknu k té výhodě té irreverzibility. Možná jste slyšeli, že se aspirin používá při prevenci kardiovaskulárních, nebo zejména infarktu myokardu. A používá se ve velmi malých dávkách, mnohem menších dávkách, než které byste si dali pro nějaký protizánětlivý účinek. A ten důvod, proč můžete použít takhle strašně nízoučké dávky, 60 mg, 100 mg se používá v té prevenci, je ten, že pro to snížení kardiovaskulárního rizika vy chcete hlavně zablokovat tvorbu tromboxanů. Tromboxany se produkují v destičkách a destičky jsou nebuněčné fragmenty, jsou subbuněčné fragmenty, to znamená, že nemají buněčné jádro a nejsou schopny syntetizovat žádné proteiny. Jinými slovy, vy když tím aspirinem zablokujete irreverzibilně tu cyklooxygenázu, která je v těch destičkách, tak je zablokovaná už navždycky. Na celý životní cyklus té destičky je zablokovaná. A až teprve, když se vytvoří nová destička, tak ta zase má novou cyklooxygenázu, kterou sice můžete samozřejmě taky zablokovat. Jo. Takže tady můžeme použít velice nízoučké dávky, protože v podstatě zablokujeme jenom ty tromboxany, ale nezablokujeme ty prostaglandíny a prostacyklíny, které jsou produkovány v tom endotelu, které působí protiagregačně. Vzpomněte si, já jsem říkal, že tam je nějaká rovnováha mezi tromboxany a těmi prostaglandíny a prostacyklíny, které jsou z endotelu. Takže můžeme zablokovat tu jednu část, ale nezablokujeme tu druhou část, protože ten endotel si vyrobí novou cyklooxygenázu znova. Takže tam ta inhibice je menší. To je ten důvod, proč se berou takhle nízoučké dávky aspirinu pro tu prevenci kardiovaskulárního onemocnění. Dalším klasickým, samozřejmě ty struktury nemusíte znát, ty vám kreslím jenom proto, abyste trošku jako měli nějaký dojem z toho, jak fungují. Další klasický člen tady téhleté skupiny inhibitorů cyklooxygenáz je tenhleten. Což je ibuprofen. Takhle vypadá ibuprofen. Vidíte, že to má nějaké jako podobnosti a nějaké rozdíly. Ibuprofen je taky nespecifický inhibitor cyklooxygenáz, ale není irreverzibilní, není tady žádná ta acetylová skupina, která by byla schopná se odvázat pryč, že je to reverzibilní inhibitor nespecifický cyklooxygenáz. To znamená, nežádoucí účinky má podobné. Pro prevenci kardiovaskulárních onemocnění není příliš užitečný, protože nedělá tady tuhletu specifickou inhibici jenom tromboxanů, což ten aspirin dělá v těch nízkých dávkách. Takže ibuprofen není tady pro tohle užitečný, ale je užitečný pro léčbu té bolesti a toho zánětu a tak dále, zejména ve vysokých dávkách. Možná si můžete říkat, jak to, že tyhle věci fungují jako inhibitory cyklooxygenáz, když ten substrát cyklooxygenáz jsou nějaký jako dlouhatánský polynenasycený kyseliny. No, je to hlavně proto, že ty dlouhatánský polynenasycený kyseliny se v tom enzymu složí na půlku a ten konec vypadá jako, nebo respektive je napodobován tím aromatickým kruhem. To znamená, že se tam sednou dovnitř a vlastně vytváří jakoby tu ohnutou, nebo napodobují tu ohnutou masnou kyselinu. Jo, tak jenom proto, že to možná vypadá divně, že to takhle je.
Tyhle ty dvě látky, to znamená kyselina acetylsalicylová a ibuprofen, jsou jenom dva členové nebo dva příklady veliké skupiny látek, které se jmenují nesteroidní antirevmatika nebo nesteroidní protizánětlivé léky. Anglická zkratka je NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory drugs. V Česku se jim říká nesteroidní antirevmatika. A jsou to, existuje jich spousta, peroxikam, indometacin, naproxen, miliony jsou jich, teda ne doslova, ale je jich hodně. A všechny působí jako víceméně nespecifické inhibitory cyklooxygenáz. Přičemž kyselina acetylsalicylová je jediná irreverzibilní, všechny ostatní jsou reverzibilní. V tomhle kontextu vás napadne ještě jeden lék, který se používá v trošku podobných indikacích, a to je paracetamol. Ale já ho nakreslím takhle trošičku odděleně, protože i když vypadá velice podobně, tak má nějaké jako svoje specifika, abych tak řekl. Takhle vypadá paracetamol. Zejména americké literatuře, teda ze Spojených států, se mu říká acetaminofen. Což si myslím, že je vlastně lepší jméno pro to, abyste si představili tu strukturu. Acetyl, amino, fenol. Acetyl, amino, fenol. Acetaminofen. Paracetamol, paraaminoacetfenol, taky to tam trošku je schované, ale už to není tak jako dobře vidět, že u nás se mu říká paracetamol. Paracetamol je pořád záhada. Neví se úplně přesně, jak funguje. V uplynulých letech, co už mám tu přednášku tady dlouho, teda i dneska ji mám už dlouho, ale jako, že už ji dlouho přednáším, tak vždycky řeknu, jo, je nějaká hypotéza, a zase pak řeknu, a to se ukázalo, že není pravda. Dneska asi ta jako nejvíce přijímaná hypotéza je, že to je taky inhibitor cyklooxygenáz, ale jako velice zvláštní inhibitor. To inhibitor, který funguje jenom za jako velmi specifických podmínek, za jiných podmínek tu cyklooxygenázu vlastně neinhibuje, proto bylo tak složitý na to přijít, protože oni dělali in vitro studie a tam se ukázalo, že to jako nic nedělá, pak dělali nějakou jako studii někde na to a tam zase ukázalo, že to, jako, že to dělá, že to inhibuje. Takže dneska se předpokládá, nebo dneska je docela dost dat, že je to taky inhibitor cyklooxygenáz, ale docela zvláštní, prostě, který funguje jenom za určitých okolností. Plus máš nějaké jako další efekty, které možná taky přispívají k tomu, co dělá. Co je důležité říct, zase pro nějakou jako vaši budoucí využití, paracetamol nemá protizánětlivé účinky. To znamená, funguje velmi dobře proti bolesti, v některých případech funguje mnohem líp než ty klasické klasická nesteroidní antirevmatika, protože má ještě nějaké jiné mechanismy účinku přes třeba ten endokanabinoidní systém a tak podobně. Takže velmi dobře proti bolesti, ale není to protizánětlivé léčivo, takže prostě nebude fungovat protizánětlivě. Jo? To je důležité říct. Tak. Jak jsem říkal, hlavními nežádoucími účinky je to riziko krvácení do zažívacího traktu. To riziko se liší u různých těch molekul, proto třeba ibuprofen je jeden z těch nejpoužívanějších léčiv, protože to riziko je tam relativně menší než u některých dalších, ale zase má taky trošku menší ty protizánětlivé účinky a tak dále, takže jsou to vždycky výhody a nevýhody. Krvácení do git hlavní, ale můžou tam být ještě další nežádoucí účinky, jako je porucha funkce ledvin u některých pacientů. Vzpomeňte si, prostaglandiny regulují průtok krve ledvinami. Může dojít trochu paradoxně k vyvolání astmatického záchvatu u astmatiků. Čím to je? No, ten hlavní předpoklad, čím to je, je, že vy, když zablokujete cyklooxygenázu, tak máte spoustu prekurzorů, kyseliny arachidonové a tak dále, která může jít do té druhé dráhy, do té lineární dráhy, protože ta cyklická je zablokovaná a může začít vytvářet leukotrieny, a leukotrieny jsou jedny z hlavních mediátorů astmatu, nebo aspoň některých typů astmatu, a proto jako můžete vyvolat astmatický záchvat u astmatiků tím, že jim podáte nesteroidní antirevmatika.
No, takže to je takový zvláštní nežádoucí účinek, ale může jich tam být celá řada. Ty nežádoucí účinky nesteroidních antirevmatik jsou z největší části způsobené tím, že blokujete neselektivně všechny cyklooxygenázy. Proto taky napadlo vědce, farmaceuty, farmakology, že by mohli udělat specifické inhibitory jenom té COX-2, protože, jak jsme si řekli, tak COX-2 je poměrně hodně specifická pro ten zánět. Zatímco COX-1 dělá všechno možné, jo, tak COX-2 je specifická pro zánět, tak si řekli, OK, uděláme specifické inhibitory jenom COX-2. Ty existují, byly vyvinuty někdy v 90. letech, jestli se nemýlím. Poznáte je podle toho, že končí na COXIP, rofecoxib, celé COXIP a tak dále, končí na COXIP, což znamená COX inhibitor, COXIP. Říká se jim taky COXIBy. Jsou to teda specifické inhibitory jenom COX-2. Jsou používány, mají méně žádoucích účinků, v některých případech ale mají taky méně těch žádoucích účinků, takže nejsou často, v některých případech nejsou tak účinné jako ta klasická nesteroidní antirevmatika, takže používají se, ale používají se jenom za určitý okolností. S tím prvním COXIBem, a teďka myslím, že to byl rofecoxib, to musíte vědět, je spojen docela velký skandál, protože firma tuší Merck, která ho uvedla na trh, tak pak se po uvedení na trh se zjistilo, že docela zásadním způsobem zvyšuje riziko kardiovaskulárních příhod, a to zejména teda infarktů. A to tak, že jako docela hodně lidí umřelo. A pak oni se nějak jako mimosoudně vyrovnali. Já myslím, že to v té době bylo jako největší mimosoudní vyrovnání s farmaceutickou firmou, jak jako miliardy dolarů vyplatili. A pak se ukázalo, že ta firma věděla už v průběhu toho klinického zkoušení, že vlastně se ukazovaly tady tyhle ty nežádoucí účinky, ale v podstatě šli s tím na trh stejně. Pak ten lék byl teda stažen, takže rofecoxib už dávno je stažen z trhu, ale byl to jako ve své době velikánský skandál spojený s tady těmi COXIBy. Ty novější COXIBy jsou bezpečnější, ale pořád většina z nich má na sobě varování a musíte si být, když to budete pak dávat pacientům, musíte být vědomi tady toho rizika, které tam pořád je. Paradoxně by se dalo říct. Jsou to inhibitory cyklooxygenázy, ale působí vlastně opačně než ten aspirin tady v těchto těch případech. Jsou proto nějaký důvody, do kterých teďka nebudu úplně zacházet. Nějaké dotazy k nesteroidním antirevmatikům? Jak fungují, co dělají, jaké mají nežádoucí účinky? Je to spíš takový první představení a hlavně motivace pro to, proč jsme si říkali všechny ty složitý věci o těch eicosanoidech, protože pak můžeme hezky do nich zasáhnout. Tak. Probrali jsme, nebo řekli jsme si něco o nesteroidních antirevmaticích a když ty první jsou nesteroidní, tak bychom asi měli mít taky nějaké steroidní antirevmatika. A o těch si řekneme teď. Nebo steroidní protizánětlivá léčiva, abych to řekl obecně. No a těmi steroidními, vysoce účinnými protizánětlivými léčivy jsou glukokortikoidy. Co jsou glukokortikoidy? Už jste měli nějaký trošku přehled těch různých... Tak kortizol je typický příklad. Jsou to teda steroidní hormony, které jsou produkovány v kůře nadledvin. Mají mnoho různých efektů, zásadních efektů na metabolismus a všude možně, ale jedním z těch efektů je silný protizánětlivý účinek. To znamená, glukokortikoidy sami o sobě mají protizánětlivé účinky. Jak to funguje? Glukokortikoidy, jakožto steroidní hormony, se váží na, nebo převážně se váží na intracelulární receptory a působí převážně na genovou expresi. To znamená, ovlivňují genovou expresi. Ovlivňují expresi spoustu různých genů, některé zvýší, některé sníží. A jedním z těch genů, který je upregulován glukokortikoidy, jsou proteiny, které se jmenují lipokortýny. A tyhle ty lipokortýny, jakmile jsou nasyntetizovány
při translaci, to znamená na ribozomech, tak potom jdou k membránám a váží se a inhibují fosfolipázu A2. Čili tím, že podáte glukokortikoidy, vytvoříte v těch buňkách spoustu lipokortínů, ty zablokují fosfolipázu A2 nebo sníží její aktivitu a tím pádem ty buňky nemají dost kyseliny arachidonové na to, aby produkovaly kterékoliv z těch eicosanoidů. Zatímco ta nesteroidní antirevmatika působí specificky na cyklooxygenázu, jenom na cyklooxygenázu, to znamená ta druhá dráha, ta lineární dráha, jimi není nijak ovlivněná, tak glukokortikoidy ovlivní obě dvě ty dráhy, i tu cyklizující, i tu cyklizující, i tu lineární, protože ovlivňují přístup nebo vznik toho hlavního prekurzoru, což je kyselina arachidonová, nebo případně těch dalších polynasycených mastných kyselin. Tohle to způsobuje, že ten protizánětlivý účinek glukokortikoidů je trochu jiný než u těch nesteroidních antirevmatik. Nemáme tam tak velké, to jsem řekl špatně. Máme tam jiné nežádoucí účinky. Jo? Ne, že bych tam byl míň, naopak spíše jich jako víc a jsou prostě úplně jiné. Ale protože ten zásah je teda vlastně širší, tak i ty účinky, i ty nežádoucí účinky jsou odlišné. My už dneska v léčbě nepoužíváme kortizol, čili ten přirozený glukokortikoid, ale byly vytvořeny celá řada, zase jsou jich fakt jako možná desítky, různých derivátů glukokortikoidů, různě fluorovaných a halogenovaných a tak dál, které mají často stokrát nebo tisícinásobně vyšší účinnost než kortizol a používají se teda specificky jako protizánětlivá léčiva s obrovskou účinností. Jako jsou velice, velice, velice účinné. Jo? Ale mají docela zásadní a velmi nepříjemné a potenciálně ohrožující nežádoucí účinky, takže většinou to nejsou léčiva první volby. Jo, když potřebujeme něco protizánětlivého, tak většinou nejdřív použijeme ta nesteroidní antirevmatika a teprve potom použijeme ta steroidní. Samozřejmě závisí na to, o jaký zánět jde a jak se to použije. Zajímavá věc u glukokortikoidů, čili u těch steroidních protizánětlivých léčiv, je, že nepůsobí jenom na syntézu eicosanoidů, byť je to jeden z jejich významných účinků, ale působí taky přímo na bílé krvinky a jsou schopny ovlivňovat jejich funkci. A jsou schopny například snížit jejich množství tím, že je přinutí k apoptóze a tím pádem, kromě těch protizánětlivých účinků, mají také imunosupresivní účinky. Čiže jsou jak protizánětlivé, tak imunosupresivní. Jo, samozřejmě, jasně, protože tam zpětnovazebná regulace do hypofýzie, to znamená, vy když dodáváte exogenní glukokortikoidy, tak hypofýza si říká, aha, máme dost glukokortikoidů, není potřeba produkovat hormon, který stimuluje produkci glukokortikoidů, který se jmenuje ACTH, adrenokortikotropní hormon, takže my ho vypneme. Tím pádem ta kůra nad ledvin se začne zmenšovat, začne regredovat, protože není potřeba. Jo? A pak, když náhle ty glukokortikoidy vysadíte, tak lidi se můžou dostat do život ohrožujících stavů právě z toho, že nemají dostatek glukokortikoidů. Takže to je významná věc, na kterou je potřeba myslet. Nicméně imunosupresivní účinky glukokortikoidů se taky používají třeba u některých autoimunitních onemocnění. Vysoké dávky kortikoidů působí imunosupresivně. Zase protizánětlivý účinek, imunosupresivní účinek, dvě různé věci. A kromě glukokortikoidů, těch imunosupresiv, které se používají, máme ještě mnohem víc, které třeba mají jiný profil nežádoucích účinků. Tím možná klasickým imunosupresivem, který asi se pořád ještě používá, byť asi míň, je cyklosporin A, že to už nejsou glukokortikoidy, teď se dostáváme k imunosupresivům, které se taky používají v protizánětlivé léčbě, byť už teda jsme se hodně posunuli od toho začervenalého ložiska, které bolí a máte teplotu. Posunuli jsme se spíš k tomu s těm systémovým zánětům, jako třeba u autoimunitních onemocnění. Takže imunosupresiva zahrnují například cyklosporin A, všimněte se, píšu měkké I, všude v literatuře najdete tvrdé I, ale doporučení je, že správně se to jmenuje cyklosporin s měkkým I, takže budeme používat cyklosporin s měkkým I, když nikdo to takhle nepíše nikdy, ale cyklosporin A. Je proto nějaký jako nomenklaturní důvod.
A těch imunosupresiv dneska už existuje opravdu jako celá řada. Klasicky se používaly a používají po transplantacích, aby se utlumila imunitní odpověď organismu proti tomu štěpu. Takže po transplantacích orgánů ti pacienti, pacientky vlastně doživotně berou imunosupresivní terapii, v tuhle tu chvíli berou doživotně imunosupresivní terapii, která má tlumit ten imunitní systém. Ale ta imunosupresiva lze taky použít u některých autoimunitních onemocnění, tam, kde třeba ty kortikoidy nezabírají, anebo by měly příliš mnoho nežádoucí účinků, je možné použít taky imunosupresiva, jako je cyklosporin A, ale existuje jich už dneska spousta jiných. Poslední věc, kterou řeknu, velká věc dneska, imunoterapie, tvorba monoklonálních protilátek, léčba pomocí monoklonálních protilátek. Stejně tak máme protizánětlivé léčiva nebo protizánětlivé léky a imunosupresivní léky na bázi monoklonálních protilátek, které více či méně specificky jsou schopny zasáhnout ty imunitní buňky, které vlastně vytváří ten zánět, například u autoimunitního onemocnění, a utlumit je. Úplně poslední vývoj za snad posledních 14 dní nebo 3 týdny byly teď nějaké studie pomocí dvou různých metod, kde se podařilo specificky najít a zničit jenom ty autoreaktivní imunitní buňky. To znamená, máte nemoc, jako je, nevím, myasthenia gravis, kde dochází prostě k poškození, k autoimunitnímu útoku na nikotinové acetylcholinové receptory na nervosvalové plotence. A dneska, nebo říkám v uplynulých týdnech, byly dvě studie, které pomocí dvou různých metod v podstatě specificky zasáhly jenom ty imunitní buňky, které byly autoreaktivní proti těm receptorům a zničily je. A zatím se zdá, že to v podstatě vylečilo ty lidi, jo, což je jako ještě před pár měsíci bych říkal, že wow, to se nikdy nemůže stát a zdá se, že tímhle směrem se posunujeme. To znamená, že je možné, že časem už budou takhle specifické léčby a tím pádem nebude potřeba dávat tady tyhle typ různá protizánětlivá a imunosupresivní léčiva, která samozřejmě mají spoustu nežádoucích účinků a spoustu nevýhod. Tak možná ve chvíli, kdy vy už budete lékaři a lékařkami, už svět bude úplně jiný. Tak, nějaké dotazy? Ne? Tak to je všechno.